Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým dílem ze hry Little Inferno. Co jsme si to objednali? To je ta knížka a ten kufřík, co to je zač knížka? Kniha temnoty. OK. A Legal Briefcase, tam bylo to kombo. Legal Charges. Počkej, my jsme měli přece už vymyšleno, co to je, ne? Nedošlo mi to minule. Teď mi to zase odešlo. Charge je nálož. Že já bych si taky mohl občas podívat na ten díl, co jsem natočil. To by možná třeba taky pomohlo někdy. No, ale rozhodně se mrkneme na ještě některé věci. Podíváme se, co dělají. A pokusíme se dokončit i předchozí nějaký ty komba. Zvlášť protože mi bylo vytčeno, že tu hru nehraju tak, jak bych ji měl hrát. A že si ji dovoluju hrát tak, jak chci hrát já. Tak to je, mě mrzí trošku, že to takhle vidí někteří. Máme tady zprávu o počasí. Už sněží déle, než si kdokoliv z nás pamatuje. A nebo prostě naše paměť už je zamlžená. No, pokud jsi zhulenej, tak asi bude zamlžená. Předpověď na zítra. Něco, co jsme už hodně, hodně dlouho neviděli. Slunce. Slunce? Vyjde? Ale, Ježíšmarja, je úsvit? Nebo západ? Uiii, pálí mě z toho oči, bolí mě z toho oči, jáhaha. No s těma čučkama, hele, to se ti dobře vypalujou ty bulvy teda. Hlásím se vám z balónu, nad oblaky kouře, nad městem, pan Rostička. Pan Rosnička už taky dobře magoří z toho balónu, už by ho měli asi uzemnit. A možná to, možná by ho mohli vyměnit taky. Hele, ono to nebylo, ale může to být jiná legal charges. Injection, hele, my jsme tam měli... Injection... Měli jsme tam přece injekci nějakou. Timber combo... Spinning Blades, Colorful Flame je něco, co mě právě napadlo, protože tohle to zapálíme ještě, tyhle ty věci, jsou nějaký peníze, hele tady z toho, hele, ale ještě z něčeho přece padly injekce, ne? Ještě z ničeho, určitě. Tak. Wow. Tak to je docela nechutný. Dobře. Projdeme si od začátku, protože tady máme něco nesplněno. A máme tady Generations lolkity, to mě opravdu... Generations, to musí být něco? Ne, to jsou my pictures, tohle to musí být v tom. Generations, víte, tam je generace zobrazená. To musí být ono přece. Musí být něco s generacema. Kde jsou ještě zobrazeny generace? No tady nejsou, tady... Generace ničeho. Ten pavou, no ten... Kde to je, to vajíčko? Tam budou generace pavoučků. A nebo z toho pavouka velkého, tam budou generace, ne? Není tady ještě? Ještě něco. Tohle z toho může být třeba jako generace, ne?
ty. Pak tam máme ten zbarvený oheň. Chceš dělat tohle z toho? No jasně. Explosive colors. A ještě něco tady musí dělat barevný plamen. Jo, to je ono. A... to jsou barevný vajíčka, ale to asi nebude ono. Houby, moist place, dark fun, moist places. Ha, ty. To nevadí, zkusíme takhle. Já bych musel pak nakoupit všechno úplně a to se mi zase asi jakože nechce, si myslím. To se mi jakože asi úplně nechce nakupovat všechno, co tady je v té hře, zase znova. Lolkity. Co ještě zbarvovalo plamen? Byly to ty pixely? Protože to byly ty pixely. Nakoupíme tam všechno a uvidíme, jestli z toho něco bude. Nebo bychom mohli prvé jenom tak vyzkoušet, jestli to je fakt ono, jestli to opravdu barví. Protože víme, že sud, jo. Já jsem si docela jistý, že ty budouci taky. A hledáme ještě třetí, že jo, tam byly tři. Známka. 19 zlaťáků z pavouka, no ty bláho, to byste do něho neřekli, že má tolik věcí. Jo, tak tohle se úplně nepovedlo. Takže co? Co jsme měli, co jsme vychytali dobře a co špatně? Nakoupíme ještě ty pixely. Nakoupíme ještě brouky. Nakoupíme ještě ty vajíčka. A nakoupíme ještě ten sud. Protože já vím, že sud zbarvuje. Sud ještě nemůžeme koupit. Co ještě zbarvuje? Co ještě může zbarvovat? Baterky akorát bouchnou, no zkusíme baterky, vyzkoušíme. Colorful? Teď normálně budu asi brát všechno, kde se vyskytuje slovo barevný. Aby jsme měli úplně jakože jistotu v tom, že najdeme to, co hledáme. Marshmallowny asi ne, lžíce taky ne, tyhle ty blowfish to ne. Mystery seasoning, to je spíš nějaký smradlavý nebo něco takový. Hele, houby možná budou hezky barevný, nevím, myslím, že máme dost, jasně. Škoda, že nemám nějaký hasící přístroj, kterým bych to rychle všechno uhasil. Tak, pixely. Zbarvovali se? Počkej, ono to furt... Aha. Já to potřebuji uhasit, šup. Aby mi to nebarvilo plamen. Tak, pryč. Normálně barev... Tak, hurá, už máme normální oheň. No, ono to jenom bouchá. Takže to nebude ono úplně. To nebude ono. Pavouci... Ty hoří barevně, tak na tom, to jsme správně s pavoukama. To bude video o jednom kombu asi, čeče asi jo. Ne, od barvy se už. Vajíčko jenom praskne, můžeme zahodit. Baterky, ty bouchnou. Jasně, a nic z toho. Rozbít, tak. Houba, to jsem zvědavý na houbu. Houba dělá další houby. A je to jiný plamen? A je to stejný takový plamen. Ale mohli bychom tam tu houbu jen tak jako pro srandu přihodit, aby se neřeklo. Tahle ta soška, ta jenom chrlí oheň, ne? Ta...
Ta nemá zbarvaný plamen. Hmm, ta jenom chrlí. Dobře, takže máme brouky. To víme, brouci jsou jasný. Co ale může být dál? Co může být dál, panečku? Mám hasicí přístroj, ale tím to asi moc nepůjde. Soudek si koupíme teda pro jistotu. Tady jsou pavoučci. Počkej, co to bylo? Já už jsem normálně z těch kom tak zmatený, že mi přijde, že už jsem některý udělal, a přitom udělaný nejsou. Protože jsem už je tolikrát asi zkoušel, že... Ach jo. Tam bylo něco s tím... Asi ne. Colorful flame, ty mi dáváš zabrat teda. Třeba ale tady já zatím nemám, že jo, třeba něco ještě. Třeba to chybí. co by mohlo zbarvovat ještě věci? To se asi nedozvíme. Hele, jdeme dál. To musím nějak pak vykoumat ještě. Chainmail je jasný. Ale ne, chainmail je jasný. Deafening, ohlušující. Ohlušující, sorority party. Tohle musí být sorority party, to je jasný. Brick and mortar, tam bude nějaká cihla. Nuclear shave. Atomová bomba a holící strojek máme. Atomovku jsem myslel, že taky máme, ale ono to není. Hunting, duck season. Timber combo, spinning blade. Co se tady točí? Točí se tohle. Tohle je mini nuke. Ale tak jako to mi řekni, že tohle a tohle není to kombo. Jsem zkoušel minule přece, ne? Co jsem tam chtěl s těma pavoukama? Jo, ty generace, jasně, já jsem vůl. Ty generace. Ups. Ne, balonek ne. Chainmail, super, paráda, aspoň něco. Aspoň něco dneska je to fakt teda katastrofální. Mini nuke, shave, generace, ty jsi generace, rodinka pavoučků bude generace, a kdo je ještě generace? No tohle, to je celebration, bas, tam není generace žádná. To je prostě oslava. Kde je ještě generace? Co může být považováno jako generace? Tohle to vůbec nevím, k čemu to je. To jsem ještě ani jednou snad nepoužil. No přitom je to zlatý. To zlatý značí, že jsem to použil víckrát, ne? Už. Lol kitty. Ha. Že by. Relief the magic. Gravity action boy. Ty vole, co já vůbec hledám? Jo, ty generations. Můžeme to... Ne! Přestaň chrlit plamen. A ty tohle už jsem... Neskoušel asi. Evidentně jsem to neskoušel. To je hrozný. Já mám už bordel v tom, co jsem zkoušel, co jsem neskoušel. Tohle to zkusíme jako generaci a ten telefon ještě zkusíme jako lol kitty a kitty zkusíme jako kitty. Nemůžu, nemám místo. Dobře. Koupíme, tak. Takže. Generace pavouků, generace tady těch a generace tady těch, což je blbost naprostá a... Je to ono! Nekecej!
Nekecej, fá, že bychom dneska měli, ale teda tam, počkej, to bylo jenom na dva? Já myslím, že to bylo na tři. Aha. No tak to je jedno, jsem měl pro jistotu ještě v rezervě něco. Ale dneska, tyjo, děláme nějaký starší komba, to je super. Tohle, a ještě jsem chtěl teda tu číču. Ne číčo, to je můj dortík. Koupíme si ještě tyhle věci, nový. Už se mi tam nevejdou. Wow, co to je? Rocket Ship of Learning. Raketa učení. Wow. Flaming Globe. Wow, to se k něčemu bude hodit. Číčo, tebe si koupím. Tak. Jestli to není ono, tak fakt už nevím. No, tak. Není to ono, tak fakt nevím. Hej, kdo to je? Je to fakt? Ahoj? Je tam někdo? A to je všechno? No, někdo tady je? Co to je? Hele, jo, to je laserová. Wow. Zajímavé. No ty, počkej, jako, no ty nehraju? No ty nehrajou, dobře. To je zklamání, teda. Nakoupíme zase nové věci. Tak, nemáme peníze. Co je to? Laser pointer, always points towards destruction. Vždy ukazuje ke zničení. E-mail, zítřejší budoucnost v komunikaci dnes. OK. Hudební tóny. S jejich jako dostatkem můžete vytvořit symfonii. Napsat. Flaming Globe. Ve skutečnosti není jako nehoří, ale všechno ve tvé hlavě. To je super. No, už to začínám trošku magořit. A raketa učení vystřelí za dobrodružstvím. Tady jsou slušivé módní sluneční brýle. A počítačový červ. Vyvinul se z jednoho řádku počítačového kódu. Staré rádio. Tady máme zase nějaký pár, tady spousta nějakých už takových hnusáků. Tak jo, hele, Timber, Spinning Blades. Počkej, tohle zkusíme teda, tak máme Globe. Co, jestli tam není kombo, máme Globe a máme měsíc, tak jestli tam není měsíc s planetou. Dělá to něco? Nedělá to nic. Raketa. Odletí. Letí. Odletěla. Aha. A brejle. Vypadly z klíčka a to je všechno. Tak, co pak máme? Je tak jasno. Bolí to otevřít oči. Je úsvit nebo slunce zapadá? Tomorrow Corporation, wow. Zírala jsem asi. To nevíme zatím. Ale nikdy jsem nedokázal pomenu A říct. Nebo zapadá. Bolí mě z toho oči. Pošleš mi sluneční brýle. Teď jsem je spálil. To si nemůžeš říct dřív. Ach jo. A já jsem... hele, další idol. Já jsem chtěl ale něco udělat. Hele, měsíc. Mini Pluto, aha. Já jsem chtěl něco udělat, sakryš, a teď nevím co. Jo, Spinning Blades. Jasně, vole.
blbej. Že by? Že... Ne, se mi to tam nevejde. Ne, to můžeme nechat. Hele, tady máš brýle. Zpráva poslána, super. Tohle. Kolik máme peněz? 100? Kolik to stojí? 400! Ne, to nechci. Červa zapálíme. Oh, já jsem mu praskl hlavu. Oh. OK. Kam letíte? nečekáme na nic. Spinning blades. Brum, brum. A je to taky... No víte, že jo, to víte, že to je ono, to víte, že to je ono, ahaha, ahaha, hele, to je skoro zlatý všechno. Taky pocit, že když to koupíte jednou, tak je to stříbrný, když to koupíte víckrát, tak to bude černý, a když to koupíte ještě víckrát, tak to bude zlatý, hele, tak nakoupíme, zlatý, nakoupíme, ať to je všechno zlatý. Třeba to něco udělá. Opečeme si špekáčky mezi tím. Z toho taky lítají mouchy, z tamtý knihy temnoty taky lítaly mouchy. Peče marshmallowy. ještě koupíme teda tady tohle exterminátora, locust a ještě nám chybí houba. Dobře, plechovka, přiložíme, to by mělo nějak bouchnout, ne? Prásko. Tak, snad bouchnou v obě, nebouchnou, tak nic. Teď bouchnou, tohle to by mě zajímalo, co je zač. To si už nepamatuju. Ow. Ow. To asi nebude moc zdravý. To asi nebude nějaká mňamka. Co on vlastně dělá? On chrlí ten oheň. No to je jasný, to on patří k těm chrličům, tam je jedno to kombo, který jsem ještě neudělal a který jsem vlastně zkoumal. Aha, jen tak mám všechno zlatý a nic se nestalo, tak nic. Ještě co tady je? Je tady ještě něco, Road Rage, Defending Injection, Legal Charges, mám takový pocit, že jsem vymyslel v předchozím díle a teď mi to vůbec nedošlo, nedochází, takže... to bude muset asi zase na to přijít, nebo spíš já se budu muset podívat na předchozí video a přijít na to, co je to zač. A třeba nám zase časem dojde, protože nám došlo Generations, tak nám třeba dojde i Lolkity, nebo nám dojde Airplane Mode, World of Goo, Meta a tak dále, tyhle staré věci, které už tady hodně sedí. Sunflower, máme tam kitky. Hele, ale mini Milky Way, můžeme, to bude jasně země. Nevím. Ale necháme 24 minut. Je to až, takže si necháme něco na příště. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video s Little Inferno. Tady trošku si uděláme nějakou smaženici a já vám moc děkuji za pozornost a uvidíme se někdy zase příště. Tak čau.